Nikdo z nás, běžných lidí, si neumí představit nasazení, které v těchto dnech podstupují. Hasiči, ať už dobrovolní, nebo profesionální, do 5 minut od povelu vyráží v plné výstroji z garáží hasičáren. Xkrát za noc, xkrát za den. Stojí v první linii, když ostatní hledají úkryt. Riskují vlastní životy, aby ochránili nás všechny. To, co dělají, není jen práce, je to poslání. A za jejich naprostou profesionalitu patří a je na místě nyní smeknout a poděkovat jim. Děkuji. A proto nemůže být hodnější okamžik než dnes, abych připomněla to, čemu tady dlouhodobě není dopřáváno slechu. Je tomu přesně měsíc, co se vláda rozhodla, že odklopí zrak od zaměstnanců státu a k 1. září jim nepřidá ani korunu. Tehdy naše stínová vláda uspořádala tiskovou konferenci, kde jsme mimo jiné upozornili, že jedněmi z nejpodfinancovanějších skupin jsou hasiči. Bez sebemenšího zájmu vlády jsem tam konstatovala suchý fakt, že hasiči za této vlády přišli o 22% svých reálných platů. Že nástupní plat hasiče, člověka, který v zaměstnání riskuje svůj život, je 31 tisíc korun hrubého. Dovolte mi, abych vám přečetla SMS zprávu od jednoho neznámého hasiče ze Slezska, kterou mi poslal o víkendu. On se tedy představil, ale požádal mě, abych jeho jméno neuváděla a dovolil mi vás obsahem seznámit. Cituji. Dnes ráno. Chlapi, bude potřeba postavit třetí výjezd. Z města přijde velká povodňová vlna. Vím, končí vám šichta. Je sobota. Musíme postavit na výjezd ještě Tatru. Potřebuju 3 chlapy. Chlapi, díky, už je vás 6. O peníze na výplatu se rvát moc neumíme. To za nás musí udělat politici. Ale když jde do tuhého, nezradíme. Děkujeme. Konec citace. Já vím, že teď musíme řešit akutně vybílenou rozpočtovou rezervu, humanitární pomoc, pitnou vodu, energie, vysoušeče, ale taky vím, že tento okamžik nesmí zůstat promarněn, co se týče apelu na ostudnou platovou politiku vlády směrem ke svým zaměstnancům.